ahoj. Dneska vám představím chytré hodinky GT08 z AliExpressu nebo eBay za cca 12 dolarů. U nás stojí kolem 800 a vejš. Jsou to hodinky, ve kterých je i telefon, můžete tam dát microSIM kartu, SD kartu, kapacita baterie je 350 mAh, komunikuje to s telefonem, který má Android, hodinky jsou voděodolné proti vstřiku, pouze proti vstřiku, ne, ale proti potopení, v hodinkách je čeština a jsou to prostě skvělé hodinky za 250 Kč. Představíme si profily hodinek. To je první profil, druhý profil, třetí profil. Teďka si je sejdeme znova. Jeden, druhý a třetí. Klikem uložíme do spánku a dalším položením na úvodní obrazovku. Na hlavní obrazovce máme hlavní nabídku, telefonní seznam, kolik máme baterie, bluetoothko, puštěný zvuk a kolik máme sítě. Přes tento QR kód si stáhneme aplikaci na telefon, která se jmenuje BT Notification. Tady vidíte disconnected, nejsem připojený, takže zapnu si bluetooth. Za chvilku se mě hodinky spárujou. Ano, vidíte, spojeno. A mám spárované hodinky. V této aplikaci si můžete toho spoustu nastavit. BT, notifikace zapnuto, vypnuto a tak dále a tak dále. Nebo třeba to nastavení, SMS servis, call servis, notification bar switch a tak dále a tak dále. Když se vám hodinky ztratí a jste ve vzdálenosti Bluetooth, tak si můžete zapnout hledám hodinky a hodinky vám takhle začnou hrát. Tak a teďka se koukneme na volání. Takže volat jde dvouma způsoby, buď přes Bluetoothko, což se spojí teda s telefonem, anebo na to lokální volání. A to je přímo ze SIM karty v hodinkách. Teďka si zkusíme volat na to přes Bluetoothko. BT hovor, Bluetooth hovor. A už voláme. Můžeme to odmítnout. Jak na hodinkách, tak na telefonu. Takže teďka zkusíme lokální telefonování, což je telefonování přímo z hodinek. Takže je tady lokál, máčknu a místní volání, to je ano, to lokální volání. Já už volám. Zkusím si to zvednout, ale bude to dělat asi problémy. Teďka si představíme celé hodinky. Tady má jediný čudlík, kterým se ovládají. Tady má slot na napájení, repráček, mikrofon. Tak vytáhneme baterii. A zde vidíme slot na SIM kartu a na SD kartu. SIM karta se normálně odělává dolů. Len. A SD karta se normálně vytáhne nahoru, dolů, nahoru, dolů. V menu jsou tři obrazovky, na kterých je spousta aplikací. Teďka si nějaký představíme. Tohle je nastavení Bluetooth, tohle je hudba přes Bluetooth, znovu vypnout, zapnout Bluetooth, nastavení, zmeškané hovory, najdi na telefonu, kalendář. Další obrazovce to je hudba z telefonu, záznamník zvuku, kamera, kterou máme tady, prohlížeč obrázků, WhatsApp, Twitter, Facebook, Chrome,
Pak je tady měřič sezení, měřič spánku, měřič kroků, budík, najdi mě a ještě soubory. Takže je tam toho spoustu a je z čeho vybírat. Takže teďka si z každé stránky menu ukážeme pár aplikací, takže začneme foťákem. Vyfotíme si sebe. Tak, vyfotíme si třeba myš. Tak a jdeme se na to kouknout do prohlížeče fotek. Prohlížeč fotek. A tady máme vyfotěnou myš. A tady jsem já. No fotí to na 2 megapixely, to fotí docela dobře. Jdeme si představit další aplikaci, který je třeba Chrome, Facebook, Twitter anebo to WhatsApp, ale ty mě nejdou, protože nemám internet na SIM kartě. Když si otevřeme třeba Chrome, vidíme, že lze sem napsat URL, tak dále, to vyhledávání tam je, ale mě to nejde, protože nemám internet. Další zajímavá aplikace na stránce je třeba záznamník zvuku. Můžeme si něco nahrát. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tak, teďka si to dáme zkusit pustit. Dáme pauzu. Vypneme to, uloženo. A jdeme si to přehrát. Tak, a to je z tohoto menu všechno. Na další stránce stojí za zmínku třeba krokoměr, který měří čas a kroky. Další je spánkometr, který vám měří hloubku času a délku spánku. Další je třeba paměťová karta, kde si můžete rozkliknout soubory a tak dále, udělat nový soubor, prostě soubor, měřič sezení, vypnout a tak dále, když sedíte dlouho, upozorní vás to. A to je tak asi tady všechno. Třetí, poslední menu je nastavení telefonu, profily, nastavení bezpečnosti a tak dále. Je tady třeba kalendář. Kalendář, je tady to nastavení bluetoothka, zapnutí vypnutí bluetoothka, zmeškané hovory, zmeškaná volání na SIM kartu a BT je připojení to na telefonu. Je to máte zmeškané hovory na telefonu a lokál je zmeškané hovory přímo na hodinkách. Tak a to je asi všechno z menu. Takže shrnutí, jsou to výborné hodinky se spoustu funkcí, jsou i designově krásné. Koupíte je za $12 z AliExpressu nebo z eBaye, není to žádný fake, jsou to opravdu takové hodinky GT08, které se u nás prodávají za 800, ne-li za 1000 korun, takže směle nakupujte.